vítám Tomáše Čupra, který je mimo jiné zakladatelem Slevmatu. A už se těším, až nám řekne více o startupu na internetu a jeho vývoji. Tak, prosím. Já se budu snažit nějak točit, a když se mi zamotá hlava, tak mě prosím vás někdo vzkřište. Já nejsem vůbec žádný expert, ale pokusím se vám tady něco říct. Jsem hrozně nervózní, protože já jsem vždycky chtěl učit na vysoké škole, ale protože jsem žádnou nedokončil, tak mě nikde nechtějí. Takže doufám, že vás to třeba zaujme. Klidně se ptejte nějak v průběhu. Já se jenom zeptám, abych měl nějakou představu, protože jsem slyšel, že tohle je povinná hodina. Tudíž třeba tady z vás ani půlka nechce být. Teda doufám, že to není pravda. Ale kdo třeba má nějaký nápad z vás, kdo přemýšlí o jakýmkoliv podnikání, ne třeba jenom na internetu, jsou tu tací z vás? A nebo vás budu muset přesvědčovat, tak je to hrozně dobrý. Fakt ne, jo. Fakt nikdo. Jeden. Tak to je dobrý. Odvážný druhý. Pár vás tu je. Super. Já vám tady dneska zkusím říct, že to vlastně vůbec není těžký začít něco dělat na internetu. A vůbec třeba i mimo něj. A možná o tom na konci si můžeme popovídat a vám mi dáte za pravdu. Já vám řeknu něco málo o sobě, abyste věděli, kdo k vám tady mluví. Jsem Tomáš Čupr, jak už tady bylo řečeno, a můj asi nejnovější počin je Slevomat. Kdo z vás zná Slevomat? To je dobrý. Je to taková web stránka, kde můžete kupovat věci ze slevou a třeba se i dobře bavit. Já se omlouvám trošku za tu diakritiku, já používám nějaký divný fonty a on to na těch Windows úplně se nezobrazuje dobře. No, takže jsem takhle, že jsem tak nějak jako založil Slevomat a teď ho tak nějak řídím a v předchozích 5 letech jsem bydlel ve Velké Británii, kde jsem získával zkušenosti, protože jsem právě zjistil, že nejsem úplně studijní typ. Já jsem studoval tady v Brně, takže se hrozně rád jsem se sem vrátil. Dělal jsem, v prvním prváku jsem byl na informatice na VUTčku a v druhém prváku jsem pak byl na informatice na strojní fakultě. A i přesto, že to bylo 10x jednodušší než FIT, tak se mi to nepodařilo, protože já nevím, kdo z vás hraje CS-ko? No, pár vás tu bude, že jo, tak jako, když jsme na fildě, tak... No, tak já jsem hrál CS-ko hrozně moc. Dvakrát jsme vyhráli mistrovství republiky, ale dvakrát jsem taky byl odejít z vysoké školy. No, takže jsem začal v Británii trošku jako, trošku od začátku. Byl jsem nějaký tiskárně, pracoval jsem jako balič. A původně jsem nějak programátor, tak jsem začal potom asi po roce tam konečně programovat a asi po roce a půl jsem založil marketingovou agenturu Rocket Spider, takže v podstatě tím jsem se dostal nějak do onlineu. Tam jsem podíl asi po dalším roce prodal a začal jsem dělat něco do půjček na auta a do prodeje online aut na internetu, což taky šlo docela dobře, ale hrozně moc mě chyběly Čechy, tak jsem si říkal, že se vrátím a že něco zkusím vymyslet, čehož pak dítě bylo slevem. A chvíli jsem dělal podržtačku ve Vodafonu, ale zjistil jsem, že firma, kde jednoduchá úprava na webu trvá 18 měsíců, není úplně můj šálek čaje. Tak. Bych vám dal nějaký kontext, o čem se tady bavíme, v jaké velikosti a možná i o těch zkušenostech, kterých se vám tady budu snažit předat. A třeba říct, co se dá udělat za rok. To znamená, třeba já, když přejedu příští rok, tady zase na nějaký blok vysloužilých expertů, jestli tady nějaký je, tak se tady můžu některými z vás potkat a vy mi budete říkat, jak jste udělali další skvělý projekt.
Za nějakých asi 11 měsíců se nám podařilo získat přes 300 tisíc registrovaných uživatelů. Máme přes ve Slevomatu asi 1,3 milionu unikátních návštěvníků a v roce 2010 jsme otočili přes 100 milionů korun. Máme víc než 100 tisíc fanoušků a poměrně silný brand Slevomaty, což vlastně definovalo nějak ten obor. Proč to říkám? Tohle všechno se dá na internetu stihnout za rok. Pokud budete dělat ocel, uhlí, větrné elektrárny, pokud teda vám vláda nepřispěje nějakou vhodnou legislativou, tak tohle se bude dělat těžko. Že internet je úplně super platforma pro vstup do nějakého podnikání. Já jsem si to tady tak nějak rozdělil na nějaký ten startupový tok do nějakých bloků. Prosím vás, ptejte se. Když budete mít otázky, abych chtěl, aby to bylo takový interaktivní, ale samozřejmě tím, že vás je tady minimum, kdo třeba zatím něco dělá a nebo chce dělat, tak to třeba úplně být nemusí, ale ptejte se. Tak, před spuštěním. Před spuštěním je potřeba nějaký nápad, trochu peněz a samozřejmě hodně zapálení. Co se nápadu týče, tak pár z vás tady nějaký má. Mě Slevomat napadlo tak, že jsem četl hodně odborné literatury, ekonomické, kde se psalo o anglickém předchůdci našem nebo americkém Grouponu a psalo se tam o nějakých jako miliardových valuacích a já jsem si říkal, že to je docela dobrý biznis a že ho v Čechách nikdo nedělá. Takže se jako do toho zkusím vložit a třeba se to povede. Důležitý je začít. Ti z vás, kteří tady říkali, že mají nějaký nápad, děláte už na tom něco? Bylo vás teda minimum. Proč vy třeba? Co děláte? Já nedělám v podstatě nic. Já se na to připravuji. Mentálně. Mentálně se na to připravujete. No, a to je právě to. Slevomat byl první, protože my jsme se mentálně nepřipravovali. A tak nějak jsme do toho skočili rovnýma nohama. Firmy, které přišly po nás, se na to třeba připravovali 3/4 roku a dělali si různý business plány a nebyli si jistí, jestli český trh je dostatečně velký. Ukázalo se, že byl. Ale my jsme to spustili, když já jsem byl v Anglii. Trávil jsem v Čechách 2 dny v týdnu. Hlavní programátor je student medicíny, který je rád, že teďka programuje, samozřejmě, ale v podstatě měl čas asi 2 dny v týdnu. A Romana, kolegyně, která v té době byla zaměstnaná někde úplně jinde. Takže Slevomat dělala po večerech. My jsme se jako moc mentálně na to nepřipravovali a hlavně jsme říkali, pojďme to zkusit. Vřele doporučuju. Proč to neskusíte? Nemáme peníze, na co se připravíme za chvíli, nebo já vám řeknu, jak se to dá udělat, hrozně jednoduše. Jo? Protože je potřeba začít jednoduše. Když se podíváte na Slevomat před 11 měsíci, tak my jsme neměli vůbec nic. My jsme měli facebookovou stránku, kde bylo 37 fanoušků. A měli jsme e-mailovou databázi, kterou jsme si nějak jako nazbírali, kde bylo 500 lidí. Dneska jich máme 300 tisíc. Ale to nám jako nezabránilo to aspoň vyzkoušet. Spustili jsme s nabídkou velmi ambiciózní nějakých 100 šálků kávy. Já jsem samozřejmě z Anglie naočkovaný nějakým jako fair tradem a bio, že jo, to v té době tam hrozně jelo, tak si říkám, že když bude ta káva fair trade, tak se to samozřejmě musí jako hrozně dobře prodávat. Když jsme dali minimální počet nákupů na 100, že jo. Měli 500 lidí v databázi a velmi chytře jsme dali minimální počet nákupů na 100. 70 jich mám ještě v šuplíku.
Koupil jsem je všechny já, ano. Nicméně, samozřejmě další a další nabídky byly lepší a lepší a učili jsme se. Další podstatná věc, když máte nápad, je asi potřeba si uvědomit, jestli chcete cílit lokálně, to znamená, jestli chcete začít na internetu podnikat v Čechách, anebo jestli jsou vaše ambice, řekněme, světové. Já vlastně na to nemám ani názor, protože podle mého názoru, a Slevomat nám to ukazuje, i Čechy jsou dostatečně velká země, aby vám příjem z podnikání zaplatil nájem, pěkný auto a třeba psa a hezký domek. A co víc potřebujete, že jo, k tomu životu. Samozřejmě, co se týče nějakých světových ambicí, tak ten potenciál potom je mnohem vyšší, ale samozřejmě ta exekuce mnohem těžší. Já, jeden z našich společníků, jablonecká firma Miton, má, já nevím, jestli z vás někdo zná fotopenku PixMac. Někdo tamhle vzadu, lidi to nezná, ale je to poměrně úspěšná fotobanka, která cílí na globální trh a především na ten americký. A je to velmi, velmi těžký. Pokud začínáte tak nějak opatrně, tak já skoro doporučuji začít v Čechách, zvlášť pokud je to váš první počin. Ne každému se povede AVG nebo Avast nebo Webnote. Dvě z těchto tří jsou brněnské firmy, takže rozhodně potenciál tady je. Další věc, kterou bych chtěl podotknout, je, že nápady se kradou méně, než si myslíte. Když se vás zeptám, řeknete mi, co je váš nápad? Neřeknete, že jo? Ale není to internet. Není to, to nevadí, to já ho neukradnu ani tak. Já jsem vlastně, když jsem měl nápad na Slevomat, já kdybych se Slevomatem jako nepodělil, tak by se Slevomat nikdy nestal. Protože já opravdu z té Británie těžko jsem mohl to udělat tak dobře za dva dny v týdnu, když jsem byl v Čechách, aby to bylo co k čemu. Takže jsem potřeboval o tom říct více lidem, kteří mi s tím pomohli. Vůbec se toho nebojte. Já teďka, jak jako chodím po různých takovýchto akcích a lidi se mě ptají, nemáš další nápad, kde bych třeba mohl vydělat 100 milionů za rok, tak já vám říkám, že mám. Já vám je klidně i řeknu. Stejně se tady za rok sejdeme a furt to nikdo nebude dělat. Možná pokud si najdu čas, tak to udělám já, ale doporučuji prostě se bavit, protože víc hlav víc ví. A já jsem se tady setkal, je to velký kontrast se zahraničím, kdy tamto sdílení informací a učení se jeden od druhého funguje daleko lépe. Tady si všichni hrajeme trošku na svém písečku a je to škoda, protože těch dobrých nápadů je spousta, ale zůstávají v hlavách těch vymýšlitelů. No a poslední důležitá věc, co se toho nápadu týče, je obchodní model. Když jako nevíte, kde jsou peníze v tom, tak to nedělejte. Protože můžete mít jako úžasný nápad, jak změnit svět a jak oslovit miliony a 100 miliony uživatelů na celém světě. A pokud vám nedají peníze, nebo někdo jiný vám nedá peníze, tak to budete dělat pro zábavu. A když vím, že jsem na půdě filozofické fakulty, kde samozřejmě ty morální výšiny jsou úplně nikde jinde, než nás prostých kapitalistů a ekonomů, tak i přesto to říkám. Je hrozně důležitý si uvědomit, kdo vám platí a kde vám platí. U nás je to jasný, Slevomat si bere provizi z každého nákupu. Jestliže jste třeba web stránka, já nevím, tady vidím, někteří z vás možná blogují, nebo tweetují, nebo cokoliv dělají. I tam se dá najít business model, že jo? Když budete mít velkou návštěvnost, můžete prodávat reklamu, můžete dělat product placement,
spoustu funkcí se dá najít, když budete slavní blogeři, tak vás budou zvát třeba na tyhle konference, tady budete mluvit a budou vám dávat nějaký peníze. Další business model je třeba freemium, kdy uděláte produkt, který je úplně zdarma, ale za nějaký prémiový funkce potom budete chtít používatelích peníze. Já si myslím, že třeba Facebook v nějakou dobu, až bude mít miliardu uživatelů, nabídne nějaký funkce, za který uživatelé budou moct platit. Protože na té 70 miliardové valuaci se to někde projevit musí. Potřebujou, zatím mi to vychází, asi $700 na uživatele a to je sakra hodně. Takže v podstatě začnete zdarma a on se ten business model potom nám vystříbří tak, že můžete se ptát uživatelů o peníze za nějaký prémiový funkce. Těch business modelů je spousta, asi tady nemusím jít úplně do detailu. Teď se dostanu k těm financím, který mi tady hrozně dobře nahráváte. To není domluvený. Potřebujete méně, než si myslíte, ale více, než máte. To je takový pravidlo. Takové jako Murphyho zákon, kdy samozřejmě, když ten nápad je jenom v našich hlavách, tak to vypadá, že budeme potřebovat hrozně moc peněz a ono to tak většinou není. Ale když to tak není, tak většinou je to o něco víc, než kolik peněz máme v kapse. Jak ty peníze získat? Říkáte, že musíte vydělat a potom, až budete mít základní kapitál, tak začnete podnikat. To je ta vaše cesta. Já neříkám, že je špatná. Já třeba říkám, že jsou i jiné cesty, třeba rychlejší. Takže se třeba, pojďme se na ně podívat. Jedna cesta je investor, a který má možná tady v našich končinách maličko stigma. Lidi neradí pouštějí investory do svých projektů, protože investor je zlý, on vám dá nějaký peníze a pak vám to celý ukradne. Není tomu tak. Já mám takové jedno pravidlo, že je lepší 51% něčeho, než 100% ničeho. Udělali jsme to například se Slevomatem, kdy jsme 49% dali liberecké nebo jablonecké firmě Miton, která v té době měla, já nevím, znáte Heuréku třeba, kdo zná Heureka.cz, to už je podstatně víc, Hotel.cz, to jsou Spa.cz například. To jsou všechno jejich weby, měli tam samozřejmě nějakou návštěvnost. My jsme si říkali, samozřejmě v ranních dnech Slevomatu potřebujeme návštěvníky, potřebujeme uživatele, takže jsme jim dali 49%. Je to poměrně velká část firmy, je to skoro půlka. A dneska, když se bavím s lidmi, tak se mě ptají, nebyl to špatný krok, nebyla to chyba. Protože když by se ta firma prodávala dneska, tak těch 49% má hodnotu mnoha desítek milionů. Stálo mi to za to? Stálo. Protože kdybych těch 49% v té době neobětoval, takhle nemám křišťálovou kouli, ale myslím si, že kdybych těch 49% v té době neobětoval, tak Slevomat není tam, kde je. Prostě byl to nějaký jako společný boj nás, kluků z Mytonu, usadili jsme se na špici a teďka ten úspěch nějak sdílíme. Samozřejmě by bylo příjemnější ty desítky milionů mít jako ve vlastním podílu a ve vlastní kapse, ale nikdo neříká, že ta firma by dneska měla takovou hodnotu. A těch 51% je pořád krásných. To je jedna cesta. Když nechcete jít za investorem, tak doporučuji příbuzný. Já když jsem začínal podnikat v Anglii, tak jsem šel za rodiči a řekl jsem jim, podívejte se, já potřebuji nějaký peníze, chci založit firmu
a jednou vám koupím jachtu. Oni mi teda jako vůbec nevěřili, ale ty peníze mi půjčili. A ta firma byla poměrně úspěšná a ty peníze se jim zhodnotily. A když jachtu dodnes nemají, tak myslím, že jsou spokojeni a aspoň trošku jsou na syna pyšní, když v době jeho studií úplně nebyly. Babičky jsou úplně geniální investoři. A nechci, aby to vypadalo jako nějaký černý humor, ale oni se jako kolikrát už nemusí dožít té návratnosti. No. A nebo oni už taky nepojedou, že jo, do toho Karibiku na tu dovolenou. Oni šetří celý život. Já jsem teďka viděl nedávno v televizních novinách prostě zprávu, že někdo přišel za nějakou babičkou, řekl jí, že má rozbitý přední sklo u auta a ona mu prostě dala asi 10 000 na opravu. Tak ať těch 10 000 dá mě a já za to začnu podnikat, protože ona už je třeba nebude potřebovat. Když je takhle rozdává si tím lidem, že jo. Říká vám něco pojem ramen profitable? Víte někdo, co je to ramen? Na Fieldě byste to mohli vědět. Prosím? Přesně tak, je to japonský jídlo. Je to japonský jídlo, který se vyznačuje hroznou jednoduchostí. Jsou to v podstatě jenom nudle. A je to pojem, který jsem četl kdysi dávno, ramen profitable. Kdy vy tu firmu dostanete do fáze, kdy aspoň si teda můžete takhle dát ty nudle. Kámoš má pohovku, že jo, nebo bydlíte na těch kolejích, já nevím, jestli jsou ještě tak levný, jaký jsou, když jsem studoval já, ale já jsem na Purkyních platil asi 700 za měsíc, takže jako... Ne? Už ne? Tak kámoš má pohovku, pořád platí. Tohle je hrozně důležité mít na mysli, jo. Je spousta prostě takových, řekněme, mladých podnikatelů, kteří si za první peníze koupí auto, že jo. A pak tam mají jakoby ten měsíční účet na 15 000 a už s tím nic moc jako nejde dělat. Takže doporučuju ze začátku velmi opatrně, protože ve chvíli, kdy jste ramen profitable, tak vaše mentalita vůči tomu podnikání a vůči tomu vašemu startupu je úplně nikde jinde. Protože už nepálíte peníze, už nejste závislí na nějakých externích zdrojích a ono vás to v podstatě živí. A to je hrozný mentální posun v tom, co budete dělat později v těch dalších fázích startupu. No, takže máme nápad, sehnali jsme nějaký peníze, babička ještě žije, takže všechno je dobré. Já si potřebuji nějaký lidi. Samozřejmě úplně nejlepší je, když jste si to schopni všechno dělat sami a nějak si to ošahat. Nicméně já jsem se za ty léta podnikání naučil jednu věc a to je, že parťák je úplně super. Parťák do podnikání. Přítelkyně nebo přítel vás nikdy nebudou chápat, protože startup je další vztah. Na to bych vás taky chtěl upozornit. Hrozně, když máte firmu, která se jako dobře rozjíždí, tak to je v podstatě jako zabíjí to osobní život. Na to se připravte. A právě proto potřebujete parťáka, který vám pomůže. Protože podnikání je takhle. Nahoru, dolů. Jo, málo kdy založíte firmu, která jde jenom nahoru. Slevomat, jak by se mohlo zdát, je velmi úspěšná firma. A taky, že je, ale tam ty výkyvy jsou snad ještě větší, než jsem kdy zažil. Protože každý den máte nové nabídky. Každý den máte nové díly. A my jich dneska děláme, já nevím, napříč těmi městy 15 denně, plus minus nových dílů.
A to je 15 nových problémů. 15 nových dealů, které se buď prodávají dobře, nebo se prodávají špatně. A když se prodávají špatně, tak já mám špatnou náladu, když se prodávají dobře, tak já skáču po jedné noze v parku a skáču přes švihadlo a je mi hrozně dobře. Ale když je mi špatně, tak je hrozně dobrý mít toho parťáka ve firmě. Že když jdu domů, tak jediný, co mi přítelkyně řekne, já jsem ti to říkala, měl se snad to vysrat. Pardon. Když teda máte jako ty zaměstnance nějaký, tak je hrozně důležitý udržet si nějakou kulturu. My dneska máme přes 40 zaměstnanců, což je za rok hroznej skok. Od firmy, kde byly 3 lidi ještě nedávno na part-time, na částečný úvazek. Teďka máme nějakých 40 full-time zaměstnanců. A já nedělám nic jiného, než teďka řeším, jako kdo co komu řekl, že jo, a jestli Mája se má ráda s Pájou a jestli spolu po firmní party někam šli a Mája teďka je naštvaná, protože Pája už jí nechce zavolat a musí spolu být v kanceláři. To vás čeká. No, jak na kulturu firmy. My pijeme. Jo, každý má to svoje, ale my třeba jako pijeme. My máme politiku otevřené lahve po 4. hodině odpolední. Nám všichni vozí alkohol, jak máme ty obchodní partnery a utrácíme hodně za marketing, tak vždycky jako nám do kanceláře přijde hodně vína. Tady od těch jako partnerů. A já teďka mám také jako tam takovou skřínku, a už za chvíli budu potřebovat větší, kde jsou ty lahve. A prostě my si jako nebojíme dát motivačně. No, že vám to je těžký, takový startup, jako tam jste prostě zavřený do 8 do 9 večer kolikrát. Jo, a my máme hrozně super tým, hrozně nadšený lidi, kteří tam do těch 9 jsou. Takže já jsem si říkal, jako čím díl to vydrží, že jo, tím je to lepší. Já vám poradím takový trik. Jo. Nebo takhle, sledujete někdo, jak jsem potkal tvoji matku nebo moji matku, já nevím, jak to je přesně v češtině. Jo, když Ted stavil tu banku, tak oni mu říkali, jako jak fontánky, jak prosklený budovy, ty lidi prostě nesmí vědět, že tam je ten venkovní svět, že jo, aby se jim chtělo pracovat. No tak my to děláme tak, že pijeme v kanceláři, já vždycky zatáhnu po 5. odpoledne rolety a tak se jako družíme dohromady a máme pocit, že nepotřebujeme někoho jiného. No ale samozřejmě těch modelů nastolení kultury je spousta. Někdo vám řekne nějaký team buildingy a tak, ale on co stojí zbyteční peníze a ve finále ta slivovice je vždycky levnější. Ono se pak i dobře motivuje, no, protože jak máme takový ten stmelený kolektiv, tak se jim pak hrozně dobře říká těm zaměstnancům, že chceme být nejlepší a když třeba jako nám dělá těžký život nějaký z konkurentů, tak já jim říkám, podívejte se, jako vy to pivo exnete dvakrát rychlejc, takže se nebojte, my je porazíme i v tom našem biznise. Pokud tu firmu vlastníte, tak doporučuji si všechno vyzkoušet, než začnete najímat lidi. Já v té firmě, která dneska má několik odvětví od IT přes nějakou zákaznickou podporu, přes podporu prodeje, máme tam že nějaký admin, máme tam obchodní oddělení, máme tam nějaký copywritery, prostě jako už ta struktura tam je poměrně rozvětvená. Já jsem si v té firmě vyzkoušel vlastně všechno, abych nějakým způsobem mohl dělat dobrý rozhodnutí, co se najímání lidí týče. A hlavně, abych je mohl trošku kontrolovat, že jo? Protože já teda mám to štěstí, ale nejhůř se úplně kontroluje IT oddělení. Programuje tady někdo? Tak aspoň lehce nějaký třeba HTML nebo css. Ne? Dobře, no, tak pokud ano, tak víte, že je hrozně jako jednoduchý těm lidem, té většině, která neprogramuje, věšet bulíky na nos, že jo. To je největší problém všech firem.
Protože prostě ředitel přijde do toho IT oddělení a řekne, no já bych to chtěl za týden, a oni vám řeknou, ježišmarja, měsíc minimálně, jo, takže se podívejte, 16 řádků kódu, jo, to prostě, jo. Tím, že jako v tomhle mám trošku výhodu, protože sám jsem programoval, tak já si s nima dávám vždycky soutěže, když oni mi řeknou měsíc, tak já jim řeknu, já to udělám za 14 dnů, a když jo, tak ty pak budeš umývat podlahu měsíc. Oni na to většinou slyší. A udělají to za těch 14 dnů. No, potom, když IT výjima je, tak asi všechno ostatní můžete zkoušet vy. Na velmi doporučuju, když začínáte podnikat, cokoliv začínáte dělat, zkusit si ten váš produkt prodat. Prostě máte nápad na, já nevím, nějaký nový bonbony, který prostě ještě nikdo nikdy neudělal, je to čokoláda s nějakým novým kořením a pepřem. A tak prostě jděte do ulic a nabízejte to těm lidem a sledujte jejich reakce, že to vás posune v tom podnikání nejdál. Tím, že já jsem ze začátku se potkával s těmi našimi obchodními partnery, slyšel jsem jejich námitky na business model Slevomatu, četl jsem e-maily od každého zákazníka, takže jsem slyšel i jejich námitky. To nám umožnilo ten produkt strašně, strašně vylepšit. A to doporučuji každému, že je hrozně jednoduchý na to najmout lidi, předstírat, že se mě to netýká, a ono, ty lidi nikdy nejsou tak zapálení jako vy. Je to vaše firma. No a někdy přijde těžký rozhodnutí, na ty se připravte. Typicky je to, že musíte někoho vyhodit. A na to vás asi nepřipraví nic, já tady o tom můžu říct. Jsou to hrozně, hrozně složitý okamžiky, ale asi byste měli vědět, že i když to jde super, tak je hrozně, hrozně složitý najít dobrý lidi. A i to vyhazování k tomu patří. Takže jenom byste si nemysleli, že třeba u nás je to jenom o alkoholu a o zatažených roletách, ale občas je to i složitý, takže nahoru dolů, jak jsem říkal. Produkt. Musíte mít co prodávat, jo? Musíte mít nějaký, když máte ten nápad, tak většinou to vyústění je nějaký produkt. Máte na to peníze, teďka už máte lidi, kteří vám to pomůžou zrealizovat, tak teďka pojďme vymyslet nějaký produkt. Já jsem tady, samozřejmě mám mluvit o startupu na internetu, ale ten produkt je univerzální, že jo? Jak jsem říkal, to může být cokoliv. V tom internetovém světě je to většinou nějaký web. A můj názor je ten, že v heslu, nebo v duchu toho hesla aspoň začít, a začít jednoduše, tak je lepší web než žádný web. My, když jsme spustili, tak jsme dělali jako naprosto šitozní web, jo. Tam prostě jako bylo jedno velký tlačítko koupit. Jo, tam tady nám pošlete nějaký peníze, děkujeme. Ale měli jsme web. A kvůli tomu, že jsme měli takhle různý web, tak se nám podařilo spustit velmi rychle. A spustili jsme jako první v tomhle segmentu o 3 hodiny. Druhá firma, brněnská firma, Vykupto. Kdo zná Vykupto? Vše znáte, že jste brňáci. No. Je vás méně než v Slevomatu, takže to vás chválím. Ale Vykupto spustilo o 3 hodiny později. Měli, řekl bych, o poznání propracovanější web, ale byli druzí. Víte, proč byli druzí? Protože jeden ze zakladatelů usnul. My jsme měli oba spouštět o půlnoci, ale on to nějak nedal. Tomáš by se mi tady teďka smál, my v nich dneska máme nějaký podíl, takže jsme taková jedna velká rodina, už se téhle historce docela smějeme, ale pro mě je to pořád bolestivý. Tím, že já jsem byl v té Anglii, tak jsem měl o hodinu míň, tak jsem byl poznání míň unavený a nějak se nám to podařilo na tu půlnoc dostat. Ale fakt je ten, že ten web, vytvořit web a nějak ho zprovoznit nám trvalo 14 dní. Firma dneska dělá přes desítky milionů korun měsíčně v obratu. A ten web trval naprogramovat,
nakreslit, vymyslet 14 dní. Říkejte mi, že nikdo z vás nemá prostě nápad, který by šel za 14 dnů udělat. Nebojte se toho, není to těžký. Jo. A když teda máte ten špatný web, tak byste se tam neměli zastavit, jo? Protože já vám tady neříkám, jako udělejte si špatný web a tím to hasne a budete milionáři, to vůbec ne. Musíte mít nějakou vizi, nějakou představu, kam by se to mělo ubírat. Já vůbec nechci být jako prodejce kuponu. Jo? To je jenom prostě nějaký nástroj, jak se dostat k velké mase lidí, k velkému počtu partnerů, kterým pak můžu prostě nabízet lecos. Aby to bylo v duchu toho business modelu výhodné pro zákazníky, pěkný marketingový nástroj pro ty firmy. Ale je to nějaká evoluce, že jo? Dneska jsme rok staří a já dneska vám tady řeknu, že za rok ten slevomat bude vypadat úplně jinak a bude třeba fungovat úplně jinak. Takže ze špatného webu jsme šli na lepší, pak jsme šli na ještě lepší a už dneska máme v hlavě úplně ještě nějaký suprovní, který změní svět v České republice. Konverze. Tak jakoby co je dobrý, co je špatný web, není to jenom o tom, že to pěkně vypadá, jsou tam motýlci a svítí tam sluníčko, ale je to o tom, že když přijde 10 lidí, tak jeden koupí nebo 3. Když utratíte marketingovou korunu, tak 3 vyděláte, nebo korunu 30, to záleží. A musíte vydělat víc než jednu, to je základ. A prostě tohle z toho jako si měřit, a to je v podstatě jakoby ultimátní metrika, kterou my měříme. Jo, v nějakým offline světě bych to viděl, já nevím, jdu na 3 rande a jedna slečna se mě nevysměje, nebo něco takového. Aspoň, abych měl jako percentuální úspěšnost nějakou, za kterou se nemusím stydět. No a potom samozřejmě, když máte ten web a máte nějaký jako slušný konverze do čehokoliv, do těch návštěvníků, kteří někde klikají, tak je potom zase, jak jsem říkal o tom business modelu, nejtěžší je z člověka dostat první korunu. Já mám říkal nějaký příběh o... Už mám nějaký čas, ale... Já vám řeknu takový příběh, kdy se jednomu zkušenému americkému marketérovi ze mě podařilo vytáhnout několik tisíc dolarů jenom proto, že mi poslal DVDčko zdarma. Jo. A no, když potom o tom budete přemýšlet, ono se to dá aplikovat na spoustu věcí. No. Takže já jsem takhle žil v té Británii a byl jsem aktivní v té marketingové komunitě a přišel mi e-mail, jestli bych nechtěl nahranej takhle jako nějaký takovýhle nějaký setkání, kde nějaký úspěšný marketér o něčem mluví. Jediné, co musím udělat, je poslat 4 dolary, nebo zaplatit 4 dolary, abych jako pokryl to poštovný, že jo, na to DVDčko zdarma. Tak to je dobrý, tak to poštovný asi zaplatím, DVDčko je zdarma, tak to je hezký. Jsem zaplatil 4 dolary, jo, a to je právě ten první dolar, který jsem neměl dělat, nebo tu první korunu. No, a přišlo mi DVDčko. DVDčko bylo super a na konci bylo. No, tak my jsme vám teda dali to DVDčko zdarma, ale kdybyste se chtěli dozvědět víc, máme tady skvělý e-book za 7 dolarů. Říkám, tak to bylo dobrý, tak jako už mám to DVDčko zdarma, že jo. E-book vypadá dobře, vypadá to, tam psali, že to má 32 stránek. Prostě jako méně než dolar za stránku, že jo. Tak jo, tak jsem koupil e-book. No, v e-booku mi řekli, že to je sice pěkný, to, co jsem si teďka přečetl, ale že by bylo ještě lepší to vidět prostě na videu, ten obsah toho e-booku, že jo. Mě pozvali do nějakého webináře, do nějakého online kurzu. Ten už teda stála 45 dolarů. A já si říkám, no tak e-book, video, je to dobrý, že jo, tak jako je lepší value for money. Prostě tak jsem dal 45 dolarů. Tam mi řekli, jo, a teďka věci, jako tam je ta sekvence, jo, že prostě já jsem měl něco zdarma, pak teďka mám tady dvě věci online a oni mi řekli, že mi pošlou fyzickou knížku.
A říkám, tak to je dobrý, ne? Tak teďka jako všechno bylo na internetu, to bylo takový jako, že ale knížka. To už je prostě, jo, už jako mám pocit, že mám ty znalosti, že jo, vy to znáte z té vysoké školy, prostě čím víc knížek, tím víc toho vím. Tak jsem si koupil knížku a tam byl kupon v té knížce, jo, na konferenci do Spojených států, která stála 2000 dolarů. Ale s tím kuponem já jsem mohl jet zdarma. Jo, tak jako jsem vyplácel, že jo, 3000 dolarů za letenku, nehledě na to, že teda mám ty 2000 zdarma, tak jsem jako měl, protože jsem ušetřil. A tak jsem měl na tu konferenci zdarma, jo, a to byl jako non-stop prostě prodej. To bylo prostě vždycky jako, jo, jo, dobrý, dobrý, víme, jak se to dělá, kupte si náš produkt, jo. Tady jo, tady taky další, jo, 7000 dolarů jsem tam nechal. V životě jsem se pak na to ani nedíval, protože mě to vůbec zajímá. Jako když tam jste, ono na tom stojí trošku i ten slevomat, ale jako na tom se dá postavit spousta business modelů. A jestliže se pohybujete v informačních technologiích, potažmo v knihovnictví, že jo, takže jako máte přístup k těm informacím, tohle je hrozně dobrý. A nikdo to tady v Čechách nedělá. To bylo jakoby před slevomatem, když jsem si jako říkal, co bych mohl udělat. Prostě takovýhle to, jako ta sekvence e-book, nějaký videa, něco fyzického, uděláme konferenci, tam vám něco řekneme, vytáhneme z vás hodně peněz. On to hrozně funguje. Slevomat je toho důkazem. Když tam dostanete ty lidi, vás, a teďka tam ubíhá ten čas, že jo? A ono to bylo to samé s tou konferencí. Jako jestli prostě nám neřekneš ano do 3 dnů, tak prostě jako budeš muset platit za tu konferenci, že jo? Tak jsem se jako znervózněl, orosil mě pot, že jo? A okamžitě jsem jim volal, že teda přijedu, protože tu slevu chci. Slevomat tady funguje, takže já si myslím, že i jakoby co se týče kontentu, nějakého obsahu textového a video obsahu, můžete prodávat krásně prostě tady ten blog expertů, vy ho streamujete prostě, což je špatný. Jo, takže když dostanete člověka první korunu, tak je váš, to je úplně iTunes, že jo, klasika. Prostě úplně jako proč lidi, kteří mají iTunes, tady v Čechách nevíme, jak moc to funguje, co se hudby týče a filmu týče, myslím, že moc ne. Proč jako nepálí a nepirátí? Ono je to hrozně jednoduché si to koupit. Že já už jsem jim dal první korunu, oni už mají moji kreditku a já tak jako už jenom klikám. Takže to asi funguje. No a potom, co se toho produktu týče, tak nenechte se zvyklat. To je hrozně krásná quote. Kdo mě přeloží quote do češtiny? Citace třeba. Citace od Henryho Forda, který samozřejmě nějak jako vytvořil Ford T, první sériově vyráběné auto. On říkal, no kdybych jako poslouchal ty lidi, co jako chtějí v té době, tak nevytvořím auto, že jo? Vytvořím rychlejšího koně. Jo? Protože oni ani nevěděli, že chtějí auto. Jo? Novodobý příklad by asi byl Steve Jobs a Apple. Jo? Kdo z vás před 2 lety věděl, že chce tablet? Já jsem třeba ani nevěděl, co to tablet je. Jsem byl rád, že mám prostě, jen tak jsem se dostával, říkám, možná si koupím ten netbook, že jo? Protože to teďka hrozně frčí. A on teďka nějaký tablet. Jo? Teď je to fenomén, že jo? Už vychází 2, já ho hrozně chci. Takže jako když máte nápad, nenechte se zvyklat. Nám to říkali pořád ty lidi, že jako Čechy jsou moc malý na slevomat a v životě to fungovat nebude, protože lidi tady nejsou zvyklí platit platební kartou a všechno funguje na dobírku a že když to budeme dělat přes Českou poštu, tak se z toho zblázníme. A my jsme jako řekli, že to teda zkusíme bez té dobírky a ono to nějak fungovalo. Hledejte odpuštění, ne povolení. Jsem zase četl v souvislosti s Facebookem. Oni vám vždycky změní nějak jako ten profil, že jo? Se strhne jako mediální bouře nevole. A oni jako když mají pocit, že to ustojí, tak se na to vykašlou a prostě vám to nechá, jak to je. A když mají pocit, že ty média mají pravdu nebo a ty uživatelé se moc bouří, tak to změní zpátky. Že se jako neptají, můžeme. Ale v podstatě až když je problém, tak my tomu interně říkáme do prvního průseru. No, to znamená, prostě uděláme nějakou fičuru,
My jsme třeba teďka měli nějaký, jakože už tuto slevu už si koupili 4 vaši kamarádi. A teďka jsme tam měli jejich jména. Prostě, že data natahaný z Facebooku. A to trvalo asi 4 měsíce nebo 3, než si toho jako někdo fundovaný všiml a napsal o tom na nějakém blogu. Jsme to na chvíli stáhli a jsme to relaunchli včera znovu, už teda s nějakýma nastaveníma v profilu, kdy už jako nám nikdo nemůže nic říct, že to na ty uživatele tlačíme. Takže já jsem pro takovýhle poměrně agresivní přístup. No a když máte teda už dobrý produkt, by to chtělo dát lidem vědět o něm. Tady máme dneska všichni hrozně dobrý nástroj, který tady ještě před pár lety nebyl. Jmenuje Facebook. A myslíme si o tom, co chceme, jestli je to zlo světa nebo dobro světa. Od toho já tady nejsem, abych to hodnotil. Ale co se marketingu týče, máte 600 milionů lidí na jednom webu. Není to krásný? To je hrozně jednoduchý na ně cílit. Když chci cílit na ženu přes 70 let, která má ráda sushi a ve dohledné době pojede na Tahiti, tak já ji tam najdu. Mi to dokonce ukáže, že na světě jsou 4. Z toho jedna v Čechách. Takže co se týče třeba business modelu a marketingu, Facebook trošku změnil hru. Je to o dost jednodušší. My v době před Facebookem bychom nemohli existovat, a kdybychom existovali, tak jsme několikanásobně menší. U nás ten virální potenciál hraje strašnou roli. Těžíme to tak, že jsme autentičtí a tomu produktu dáváme tvář. My jakoby, asi jako jeden z mála těch slevových serverů nebojíme tak nějak jako otevřeně mluvit o tom, kdo jsme, co si myslíme, dávat na to naše obličeje ve stylu přišel někomu z vás smutný ředitel? Tak to je dobře, že nakupujete často. My jsme teďka posílali nedávno e-mail všem lidem, kteří si už u nás 3 měsíce nic nekoupili. Jo, a v příloze byla moje fotka, kde jsem jako hrozně smutný a tam byl prostě nějaký text, že se jim omlouváme, že jsme možná vás naštvali nebo něco takového. Ale že už je to teďka mnohem lepší za ty 3 měsíce, co jste tam nebyli. Jo? A tam bylo, že jako, pokud jsme vás nepřesvědčili, tak bychom vám nepřáli vidět jako tu smutnou tvář našeho pana ředitele. Jo? A já tam byl fakt jako zhrzený a ty lidi nám odepisovali a říkali, my se hrozně omlouváme, mně se narodilo dítě a já fakt nemám peníze, ale že jste to vy, tak já si prostě koupím. Jo? Si nebojíme se toho, setkáváme se s těmi lidmi, děláme prostě nějaký akce a nějaký party a tam prostě se s těmi fanoušky našimi a zákazníky bavíme. A to je ten marketing pro mě. To každý kontakt se zákazníkem. Není to pro mě oddělení. Největší marketing, když se vydáte na nějakou firmu, co si myslíte, jaký oddělení má největší vliv na marketing? A poradím, že to není marketingový oddělení. Prosím? Kdo to byl? Zákaznická podpora. Tady někdo říkal. Skvělý. Zákaznická podpora je vaše nejdůležitější a největší marketingové oddělení. Protože když je zákazník naštvaný, tak zavolá na zákaznickou podporu a oni ho přesvědčí, že vůbec nemá být proč naštvaný a ten člověk může pak nakoupit znovu. Marketingové oddělení vám jenom dodává víc zákazníků, ale bez toho, abyste na ně byl hodný a aby veškerý ty kontakty v pořádku a slušný a užitečný pro toho zákazníka, tak marketingové oddělení nic nezmůže. Jak už jsem říkal, pro nás je virál, žádný virál je king, ale prostě je to hrozně důležitý nástroj. My máme nějaký affiliate program.
z těch asi 100 milionů, který jsme tam v loni otočili, nám tady tyhle ty zákazníci, kteří přišli na doporučení někoho jiného, udělali milionu asi 15. Takže hrozně důležitá složka. Ale tu můžete mít jenom ve chvíli, kdy máte dobrý produkt, kdy se o ty zákazníky dobře staráte. A oni potom přijdou sami. Já jsem koukal na přednášku Vítka Verby z Prozná webnout. Je to taková platforma na tvoření webů zdarma. Jo, tak oni v podstatě nedělají žádný marketing. Oni fungují na tom, že si ty uživatelé řeknou o tom, jak je to dobrý. Jo, my takhle fungovat nemůžeme, protože máme 200 konkurentů a nejsem si úplně jistý, jestli by to zafungovalo dostatečně rychle, ale v globálním měřítku, což oni fungují v globálním měřítku, je to jednoznačně nejlepší nástroj. Dropbox, další. Dropbox používá někdo? Taky. Dropbox hrozně virálně založený produkt a oni tomu přispívají. No a potom samozřejmě, když už máte ty zákazníky, tak je potřeba si je udržet. Mně kdo si říkal poměrně nedávno, že každá koruna do marketingu je vyhozená. Každá koruna do retence stávajících zákazníků je koruna vydělaná. Ona je to pravda. Ona je totiž mnohem jednodušší přesvědčit stávajícího zákazníka, aby u vás nakupoval víc, než novýho zákazníka, aby u vás nakupoval vůbec. Naše kredity, že jo? My jak jako máme kolo štěstí, kde dáváme kredity, dáme vám kredity k narozeninám, dáme vám kredity s každým nákupem. Funguje hrozně chytře, že jo? Vy nakoupíte za 100, dostanete 10 kreditů a přece tam těch 10 korun nenecháte, tak si nakoupíte znova za 100. Máte 10 korun slevu, ale dostanete dalších 10 kreditů, kde tam zase jako nechcete je tam nechat, že jo? Tak nakoupíte za další 100. To je ta lojalita, samozřejmě my si budujeme i velmi pozitivním vztahem k tomu zákazníkovi. Když se podíváte k nám na Facebook, tak to není nějaká neosobní komunikace, ale často jsou to velmi, řekněme, osobní věci nebo velmi přátelské věci minimálně. No a potom takové zlaté pravidlo je testovat, měřit. To znamená, pokud máte nějaké návštěvníky na webu, zjistěte si o nich co nejvíc, zjistěte si, kolik jich je, odkud přicházejí, proč odcházejí, jsou na to nástroje zdarma. No a potom si asi taková jako poslední složka v tom, nechci říct, že nejméně důležitá, ale rozhodně asi jako z těch fundamentů poslední, je obchod a nějaká obchodní partnerství. My jsme na Slevomatu na začátku udělali trošku chybu a my jsme se hrozně soustředili na vás, na zákazníky. No a prostě vám jsme dávali kredity a byli jsme na vás hodní a měnili jsme pro vás web, aby se vám lépe a pohodlněji nakupovalo. A v tom všem jsme trošku zapomněli, že jako je tam druhá strana mince a to jsou samozřejmě partneři, kteří ty slevy poskytují, takže my jsme, nechci říct, že jsme na ně jako zdaleka nekašlali, ale prostě ten vývoj a ty změny k lepšímu rozhodně nebyly tak rychlé, což jsme si jako uvědomili koncem minulého roku a teďka už to zlepšujeme. Takže zase uvědomit si, kdo je ten váš klíčový partner, protože samozřejmě my jsme rádi za vás, za zákazníky a bez vás by to nešlo, ale vlastně naši zákazníci jsou ty firmy, které nabízejí tu slevu. My jsme marketingový nástroj pro ty firmy, co jsou naši zákazníci. I vy samozřejmě, ale bez nich byste nebyli vy, takže ve chvíli, kdy jsme si tohle uvědomili, tak jsme začali podnikat kroky, abychom si jich co nejvíc udrželi. Potom se říká, že když chcete být úspěšní v nějakém podnikání a asi i v čemkoliv, v jakýmkoliv lidském počínání, a já jsem zjistil, že vlastně i pokud třeba chcete velmi efektivně vystudovat vysokou školu, jakože já ty zkušenosti mám, já jsem se dostal až do třeťáku, jenom potom
potom už těch předmětů, který tam visely, bylo moc na to, abych je dodělával, ale když jste dobrý dealmaker, tak se dá domluvit úplně všechno. Se jednou doběhl na cvičení za cvičícím z matematiky. Jsem asi ještě se nějako 2 promile v krvi. Jsme tam předtím byli někde pít. Jak to tak chodí. A já jsem teď zjistil, že jako poslední den, aby mě mohl dát zápočet, jo. No a on byl už tak nějak na odchodu. A já jsem ho tak dlouho přesvědčoval, až mě jako teda vyzkoušel. No, on mě dal ten test a já jsem zjistil, že absolutně nic nevím. No. A já jsem tak dlouho prosil, aby mě to jako vysvětlil, že já se to jako naučím, když on mě to bude vysvětlovat. A ten test jako napíše se mnou a že já si ho zapamatuju. A že stejně jako, když to nebudu umět, tak mě vyhodí až u té zkoušky, že jo, tak že vlastně jako se nedopouští nějakých jako zlých věcí, tak on to vlastně udělal, jo. Napsal za mě ten test zápočtový. Já jsem se jako učil, jsem ho pozoroval, jak tam píše. A tím, že jsem měl nějaký další asi 3 dny, než pan docent, který mě měl zkoušet, když děl na dovolenou, tak za ty 3 dny jsem se tu matematiku 3, myslím, naučil. A tu zkoušku jsem dal. Takže on to nefunguje zdaleka jenom v biznise, ale prostě když se nebojíte si říct o věci, když se nebojíte zeptat, tak je ten život mnohem snazší. No a abyste se mohli ptát na správných místech, tak potřebujete networkovat. Potřebujete chodit mezi lidi a seznamovat se, potřebujete zjišťovat, co kdo dělá, jaké kdo má funkce, komu můžete případně zavolat, když budete mít nějaký problém. Já jsem třeba dneska tady a za 5 let z vás budou slavní cokoliv. A já si vzpomenu, že jsem vás tady viděl, a třeba zavolám a řeknu, hele, ty děláš v tom ČEZu, abych něco potřeboval. A vřele doporučuji. Já jsem jako z podstaty takový velmi stydlivý člověk, i když se to teďka jako nezdá, ale já třeba ještě jako asi do 20 let se jako nedokázal podívat lidem do očí pořádně. Se nějako hrozně nízký sebevědomí. A jak jsem na tom jako zapracoval, moje nejlepší kamarádka mě vzala k holičovi a vzala mě nakoupit, že říkala, Tome, pořád ty už 7 let nosíš ten samý zelený svetr. A on to ty lidi dost jako odrazuje. Vzala nakoupit, vzala mě k holičovi a já jsem pak zjistil, že už mám jako menší problém se těm lidem do těch očí dívat a hrozně mi to pomohlo, takže ono se na tom pracovat určitě dá. No a samozřejmě, když to vezmu zpátky do Sleomatu, tak my třeba dneska přemýšlíme na zahraniční expanzi. Teďka jsem si uvědomil, není to tenhle svetr, jo? dneska přemýšlíme o zahraniční expanzi. To mě jedna zaměstnankyně nedávno, když jsem jí povídala tenhle příběh, tak ona mi řekla, ty vole, furt nosíš jako ten samý svetr, nebo co? Já říkám, to už je jiný zelený svetr. A už ho taky mám asi 4 roky, tak dneska přemýšlím o zahraniční expanzi a je to hodně zase o tom dealování. A teď se jako najednou bavíme s lidmi z jiných de facto kultur. Bavíme se s lidmi, kteří mluví jiným jazykem. A já dneska vím, že už jako to všichni víte, ale učte se anglicky. Protože je to hrozně, hrozně důležité. Já jsem třeba jsem udělal takový deal se svojí učitelkou němčiny na Gimplu, kdy ona mě pořád nutila do té němčiny a já jsem jí říkal, že německy nikdy mluvit nebudu, protože budoucnost je v angličtině, ale že nebudu rušit, když mi dá 3. Ona mi dala 3. A já jsem nerušil. Německy jsem se nikdy pořádně nenaučil a ani v nejmenším mi to nevadí zatím.
Takže zase jako doporučuji třeba přemýšlet i tímhle směrem, protože ty obchodní partnerství jsou asi ta nejdůležitější věc, která bude mít zásadní vliv na jakýkoliv vaše počínání. Vidím to dnes na ně. Bohužel Čechy jsou natolik malý stát, že to není o tom, často o tom, jak děláte ty věci, ale koho znáte. Chci, aby to skončilo nějak depresivně, ale prostě to tak je. To znamená, že ne, že, ne, že jako nemusíte dělat tu svoji práci dobře, ale pomáhá to. No a co dál? Tak teďka už jako víte, jak najmout lidi, jak na to získat peníze na ten váš nápad. Víte, jak domluvit partnerství a třeba i máte nějaký marketingový základy. Nebude to nikdy jednoduchý. To vám říkám i z pozice toho, že mám pravděpodobně nejrychleji rostoucí firmu na českém internetu. Asi vůbec. Ale prostě ani pro nás to není jednoduchý. A jakýkoliv množství peněz vás často nemůže připravit na věci, které vás čekají. My jsme před pár měsíci se báli hrozně jednoho konkurenta, který má německé vlastnictví, který údajně přišel na český trh s 1 000 000 euro. A měli hrozně ambice nás porazit. Udělali lístky do kina za 17 korun. Možná jste tu akci viděli. Viděl jste to někdo? Kupoval jste si někdo ty lístky? Super. Aspoň jeden člověk. Takže až tak nás to jako to. No ale oni prostě to stálo hrozně peněz, že oni ty lístky museli koupit, že žádný kino vám nedá prostě, nebo multikino vám nedá lístek za 17 korun, že to nebyl deal, to byla prostě normální dotovačka. Jo. A oni teda měli ty peníze, měli to know-how, protože oni mají tenhle druh serverů v 27 zemích. Jo, takže jako poměrně solidní know-how. No, co se stalo? Spadl jim server asi 40krát během toho prvního dne, jak tam teda ty lidi nakupovali a byl tam takový nápor. Pak to nějak jako ustáli a už nikdy nenabídli podobnou dobrou akci. A se tím jenom snažím říct, že jako a teďka tak nějak jako se snaží prostě jako jít dál a dělají to dobře a nevzdali to. Jo, i když prostě propálili hrozně moc peněz na tom launchi a je to samé i pro nás. Ne všechno se nám povede, ne všechno se vám povede, ale když vytrváte, tak tam to ovoce je, pokud děláte to, co vás baví. A tím bych to chtěl uzavřít. Nevzdáte to a bude to dobrý jenom ve chvíli, kdy budete dělat to, co milujete, to, co vás baví. Já v té práci dneska trávím 16, 17, 20 hodin denně a rozhodně bych to nemohl dělat, kdyby mě to nebavilo, kdyby mě to nenaplňovalo. A je to takový apel na vás všechny, protože samozřejmě, jaký to je ročník? Vypadáte všichni hrozně mladě. První až třetí ročník. Až pátý. No, tak už tak jako se budete rozlížet po tom světě, tak fakt to není jenom o těch penězích, ale když budete dělat to, co vás baví, tak ono to přijde. Ptejte se. Že jsem vás teda neunudil k smrti. Vy mě budete mít rádi, protože já jsem skončil o 20 minut dřív, než jsem měl. Takže když nebudou otázky, tak já vás třeba můžu propustit. Tak jo. Děkuju. Nejprve, němčina je dobrá pro ty, kteří rádi chodí pěšky. To nám řekla naše španělštinářka. Němčina je dobrá pro ty, kteří rádi chodí pěšky, takže jenom pro nás v Česku. Ale jinak ta angličtina. Pro svět, pro komunikaci. A ta otázka je, do čeho byste se potom po slevu matu chtěl případně pustit. A já prozradím, že u mě by to byla kavárna nebo nějaké ubytovací zařízení, takže taková klasika, ale když se to dělá jinak, když nabídnete něco jiného, tak to má samozřejmě šanci. Děkuji. Já vám to hrozně schvaluju, tu kavárnu. Já chci taky kavárnu.
Já jsem hrozný fanoušek přátel. A na kolejích, protože já samozřejmě jako jsem nečetl ty knihy a měli jsme hrozně rychle internet na těch Purkyních, tak jsem pořád koukal na ty přátelé a Sex ve městě a tak. A ne fakt? Jako jeden z mých, nejoblíbenějších seriálů. Já nevím, jako kdo třeba, v jaké postavě byste se našla vy? Já jsem třeba Samantha. Zhledáváte se. No. Je to poměrně těžký, ale to udělá někdo společně. Ale bych se vrátil tady k tomu. Kavárna je super nápad, když se dělá jinak. Naprosto souhlasím. A Brno je na tohle podle mě úžasné město. Já se sem vracím hrozně rád, je tady hrozně moc prima kaváren, ale pokud teda plánujete to v Brně, tak rozhodně schvaluju a pošlete mi potom adresu. Do čeho bych se pustil, ale je to těžký biznis teda, musím říct. Do čeho bych se já pustil? Auta. Já jsem v Anglii dělal do aut. Prodával jsem nový auta přes internet. Brokeroval jsem půjčky na auta. Ta firma je dneska anglická dvojka. A v podstatě jako se Slevomatem jsme šli ze 3 obchodních zástupců okolo Chesterfieldu, malého 100 000ového městečka v Anglii, a na nějakých 40-50 obchodních zástupců celonárodně. Takže jakoby tam mám zkušenosti a dobré zkušenosti s tím, jak se to dá dělat. Takže bych chtěl trošku tady rozhýbat třeba trh s auty, který přijde tady maličko zatuchlý. A s půjčkami na auta teda, to mně přijde ještě horší. Co bych chtěl dělat dál? Kdo z vás zná Mint? Někdo Mint? To je hrozně dobrá služba, která se napojí na vaší banku. Neděste se. Řekne vám, kde utrácíte peníze a kde je můžete ušetřit. V podstatě jakoby kategorizuje to vaše výdaje, zvlášť když platíte kartou, ale můžete si to tam nabouchat i manuálně. Jo, takže vám to řekne, prostě tady každý měsíc mi odchází nájem, to je část koláče, že jo, tolik utrácím za jídlo, protože ono to pozná prostě Albert a Tesco a Lidl a tyhle ty provozovny, menzu to pozná, protože jednou tomu řeknete, že menza je jídlo a on už to prostě ví, že prostě je to náklad na jídlo. A to tady podle mě chybí. Myslím, že jako bude problém zlomit trošku takový ten počáteční respekt zákazníků, protože jako něco napojovat na svou banku, že jo, proč bych to dělal. Ale mě to třeba v Anglii hrozně pomohlo, protože jsem zjistil, že jako víc než půlku výplaty prožeru. A on to jako nepoznáte z toho výpisu, že jako těch položek tam fakt máte hodně, že jo, protože když jste zvyklí platit kartou, tak to prostě jako je tuhle 15 korun, tuhle 49, tady 530, a on to tak jako naskáče, ale jako už nepoznáte, co je co. Třeba tohle je služba, kterou kdyby mi někdo udělal, tak já ji budu používat, a možná i ostatní, já s tím rád pomůžu, a když to nikdo neudělá, a já posledou matu budu mít čas, tak ji udělám já. A budete ji používat vy, to vám slibuju. Ještě někdo další. Jak velký strach máte ze vstupu Seznamu na váš trh? Jak velký strach mám ze vstupu Seznamu na náš trh? Nemám. Seznam je samozřejmě velmi respektabilní web. Drtivou návštěvností, nicméně nemá ten fokus, který máme my. A ono tyhle ty slevy, oni jsou procesně velmi složitý záležitosti, ono se to nezná, ale vlastně od kontaktu toho partnera, vedeního za ručičku, nějaká smlouva, někdo musí napsat ty texty, někdo musí připravit ty obrázky. Pokud my jich děláme teďka 15 denně, tak Seznam, aby vytěžil svůj trafik, svůj návštěvnost, kterou tam má, jak by se musel dělat mnoho desítek denně.
Prostě oni nejsou firma, která je na tohle zavedená. Zákazníci by je ušlapali. Jo, že my víme prostě z toho našeho počtu zákazníků, kolik jich volá. Oni se, to nejsou problémy, oni se ptají na elementární otázky typu včera v noci se vám poslala peníze bankovním převodem, jak to, že je ještě nemáte. Jo. To je prostě jako 30% dotazů. Jo. A můžete mít prostě jako obrovskými písmeny napsaný, že to trvá až 3 dny, že od procesování toho voucheru. Takže jako Seznam to dělá trošku jinak. Nemám z toho úplně strach, protože vlastně si ani nekonkurujeme. Kdyby se rozhodli dělat to, co děláme my, tak by podle mýho názoru museli mít 150 lidí, kteří by to dělali. A pak bych strach měl, ale na druhou stranu to se jim prostě nemůže vyplatit, takže já jako si nemyslím, že by k tomu někdy došlo. No. Se prodává nejlépe a nejhůře. Nejlépe se prodává jídlo. Já jsem někde měl takový hrozně vtipný slide z nějaký konference. Jsme, myslím, za den jednou prodali 1,5 tuny masa. Jako nekecám. Včera jsme, myslím, prodali 4000 nějakých steaků, tak jestli byli. Jo, tak to nebude rekord, ale 1,5 tuny masa za den. Nejhůře, co se prodává, tak my, když se to prodává špatně, tak to neděláme. Takže to jako vyzkoušíme. Špatně se třeba prodávaly kurzy vaření. Ku podivu. Dámy. Co? Dámy nepotřebujou. To byla třeba krásná mexická kuchyně. Kdo z vás dělá dobré sushi? Dělá takový pěkný zlevněný kupony, tam byly na tom slevomatu. No ale třeba kurzy vaření moc nefrčí. No a když prodáváme hodně jídla, tak hrozně frčí hubnutí, jako. No to vlastně jako je takový plán hrozně sofistikovaný. Že jim prostě jako nabídneme to jídlo a pak nabízíme ty kavitace a liposukce a vibroplaty a vibrostationy a vakušejpy. A oni to kolikrát kupují ty samý lidi. No jako my ty statistiky máme. A ne, že ne. Jsi jako člověk si koupí prostě 7 večeří a pak jde 4x na vakuše. Znát svého zákazníka je základ. Tak jo, všechno? Tak i přes dotazy vás asi propustíme o chvíli dříve. Já vám děkuju. Moc jste nezývali, tak utíkejte. Děkuju.